Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u dalšího dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám dějepisy běžně neřeknou. Po smrti Bořivoje I., praotce všech Přemyslovců, měl nastoupit na trůn jeho nejstarší syn Spytihněv. Avšak v té době byl moc mladý na vládnutí, bylo mu 13 nebo 15, zastoupil ho moravský kníže Svatopluk. Když se po 4 až 6 letech ujal knížecího trůnu, nebyl v jednoduché situaci. Zrovna zemřel velkomoravský panovník Svatopluk a Velká Morava se začala pomalu rozpadat. Proto, aby český stát přežil, musel se Spytihněv přeorientovat na jiného velkého spojence, čímž byla východofranská říše, dnešní Německo mimochodem. No a další problém, který byl osudný i Velké Moravě, byli kočovní Maďaři. Na rozdíl od Moravanů to však neřešil bojem. Věděl, že to stejně nemá cenu. A vy se možná ptáte, jak to tedy mohl udělat? No, nechal je prostě přes Čechy projet a na jihu vydrancovat řadu hradišť. A to rovnou dvakrát. Nevím jak vy, ale myslím, že právě Přemyslovcům zachránil život. Během vlády stejně jako jeho otec šířil křesťanství, stavil kostely, zval latinské kněze a definitivně se usídlil na dnešním Pražském hradě, kde postavil knížecí palác, čímž položil i jeho základy. Kolem něj v okruhu 30 km také vystavil několik hraničních hradišť, například Tetín, Libušín, Budeč a tak dále. Je možné, že měl nějakou manželku, avšak zemřel bezdětný a vlády v Čechách se ujal jeho bratr Vratislav. Otec svatého Václava.